Ahoj, děti! Podíváme se na číselný obor 0 až 100 početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 13, cvičení 1. Přečteme si zadání. Příklady graficky znázorněte vybarvením a škrtáním mincí. Vypočítejte a napište odpovědi. K řešení úkolů použijte obrázek. Asi tenhle, tuhle inzerci. Jdeme si přečíst slovní úlohu a uvidíme, co z inzerce budeme potřebovat. Natálka měla předplacený kredit na telefonování za 60 korun a hlasovala v soutěži o nejlepší pohádku. Jaký kredit měla po hlasování? Tak, kredit. Kredit to je nabití telefonu. Takže na tele, za telefon tady informace. 60 korun, 60 korun. Cena za hlasování, ta už tady nikde není. Takže, aha, použijte obrázek. Takže jdeme hledat inzerát, na který Natálka odpověděla. A. Zrovna tady nejlepší pohádka roku. hlasujte zavoláním na telefonní číslo. Tak to, a tady malinká cena. Malinkými písmeny tadyhle cena 60 korun zavolání. Dočetla to vůbec Natálka až dolů? Takže jak to znázorníme v její peněžence? 60 korun 10 20 30 40 50 60. A za hlasování 60 korun. No, vidíte to, co vidím já? Příklad, výpočet 60, jednotky psát tentokrát nebudu, mínus 60 rovná se 0. Jaký kredit měla po hlasování? Žádný. Natálka neměla žádný kredit. Natálka na talka na talka na neměla ne něm s háčkem neměla ještě ten háček neměla žádný žád no je tvrdá souhláska, tvrdé i, ž, žádný ža, žadný. Žádný kredit, jak se to píše? Hele, slyším tvrdé, tvrdou souhlásku d a ono je tam něké i, to bude cizí slovo. Takže kredit se to píše. Ale čteme to kredit. K, re a teď jsme si říkali s někým i. Kredit. Tak, no. Máme všechno, ale něco bychom si měli říct. Prosím vás, když budete něco takového dělat, dočtěte všechno až dolů. Někdy ta nejdůležitější věc, kolik to stojí, je malinkými písmeny dole. Takže abyste to dočetli a vůbec jste to tam viděli, dejte si na to pozor.